Kostola bude řídit mezi Dodá Madrinkou, pořice. Desátý zápas je připraven, ring volný. Máme zajímavé zápasy, zatím sledujeme se mezi těmito 16 provazy. Ondřej Mirda, Vilma Mořenová, takže akvarista, 28 let, 72 kg měl na váze, 180 cm výšky, dva zápasy, dvě výhry, 100% bilance. Běžel na mistrovství České republiky na 400 metrů, dva roky už ale boxuje, jeho koníčky jsou aikido, jízda na koni, box a střelba. V červenou Ondřej Mirda. Sekundární z ringu. Thank you.
modelu se nám představuje Michal Gruber. 73 kg, 170, 20 metrů výšky. Celkem 10 zápasů, z toho 6 vítězství. Hraje první do druhé futsalu, boxer už 5 let. Pojmišky psy, hokej a fitness. To je v modré hru Michal Gruber. Volný pro závěrečné třetí kolo. Který má na sekundě 38 zápasů, 22 vítězství, 15 porážek, 3 remízy. Michal Dufek. Dámy a pánové, já se vás zeptám, jak se nám líbil boxer v červeném rohu, Ondřej Berta. Michal Gruber. Dámy a pánové, zápas skončil 2-1. Vítězem této dvojice je boxer z Modrého rohu, Michal Gruber. Byla to obrovská těsná bitva. Když se tady v Magdeckých stresovou cůru dodávat remízy.